Že to je kovolaný nějaký zásah, nebo kovolaný jako... Ne, už je, jako vy tohle najdete někde, jako najdete, tak jak si... Teď jsou RZ, ty stávající. Jako zdravou práci. My jsme měli být jako RZ. Tam bylo vážný, že koho je to jedno. Jo, jste RZ. Máme vybavení. Vybavení tady je. Co vy děláte? Běžte někam pryč, jo? No nic, to není vaše starost. Nelez tam. Řekl jsem, nesahejte na mě. Ale to je její problém, jo? Vypadni to odsaď. Ale musíme se zeptat, co se stalo. Vy vůbec nechoďte, je to její problém, je to její věc. Nikoho tady nepotřebuje. Vy jste její přítel, vy jste její přítel. Jo, já jsem její přítel. Tak mi řekněte vaše jméno, protože se mnou... Do toho vám vůbec nic není. Já vím, že mi do toho nic není. Vypadni to odsaď. Hej, řekl jsem, vypadni to odsaď. To není vaše věc. Vypadni to odsaď. Slyšte, běžte pryč, jo? Neprosím, přítel. Je to její věc, je to její problém. Prostě ne, to není vaše starost. To není vaše starost. Ona si to vybrala, ona to chce. Jo, dobře, my necháme, Je to její problém. ale my si můžeme spolu podpolit. Běžte, ne, já jsem chtěl. Chtěla, ať s ní pomůžu, tak jsem tady, abych s ní pomohl, aby nebyla sama. To není váš problém. Řekl jsem, nelez tam. Tak se do toho neserte se do toho. Seberte se a běžte pryč. Koho jdete volat? Na co hasiče? To není váš problém. To je její boj. Není to vaše věc. Hej, vypadni od něho. Vypadni od něho, běžte pryč. Já se jenom ptám, co se děje a proč to chce To dělat. není vaše starost. Hej, vypadni. Hraně se. Hlavně hnedka nebo... Tak jo, hele, my tě necháme už jeho v klidu, jo? Ale rychle, protože už se reál Tam ještě modrá. Cespoda. Tady. Můžeme tady na co? Jo, volám. Volám na dispečing, že chci doktora, jo? Aby přijel. Drží hlavu. Máme piče. Jo. Tak jo. Kdyby měla být v pohodě. Tlak. Můžeme. Můžete si potřebujete. Dýchá. Na radiálce máte, nemá. Fajn. To bolestivý podnět. Slečno. Takže máte na radiálce dobrý. Dýchá, Slečno, jo. Bezvědomí jinak. Dýchá. Tady reaguje na bolest. na bolest reaguje. Slečno, slyšíte mě? Růžovou, jo? Bolí vás něco? Cítíte něco? Bolí vás? Nevíte, co se stalo? Dobře. My vám pomůžeme, ano? Už se nebojte. Termopoly. Tak není, dělej, že dezinfikuji. Můžu ten tlak jako fakt měřit přesto. Nebo nám může předlat. To nevadí. Tak dávám mi satura. Jo, jakože satura. Jo, je tady. Máme saturák. Takže slyšíte mě, jo? Nebo už mluvíte, jo? Někde něco jiného bolí než ten krk? Držím saturaci. Ne. Není vám na zvracení? Dej to tam, to máš, dej tam tvůj. 110 na Dáváme 80. dáváme. Alergii máte na něco? S něčím se léčíte? Ne. Zmatená, dobře. jako symbolicky. Symbolicky tam je vzát, je tam odličit Na ten bolesti trák, je já jsem slyšela, jo? tady asi
finální něco, že by mohlo bolet něco někde? Ne. No, fakt musí být bolestivý. Jo, takže jo, ok. Slečno, bolí vás takhle? Ne, to by mělo být v pohodě. Tak mám to nebo 80. 80. Tak voláme. Doktora jsem My jsme volali, ještě nepřijel. My jsme ji naložili, ne? Teď bychom za pulzu 120. No, vezmeme ji do Albuquerque a pojedeme. Kdybychom ji převezli, vzali bychom ji normálně. Hlavně ten krk drželi. No, ty vakovky a nafoukli s tím krčím ruce, aby to drželo a co nejrychleji tu nemocnici. Ale jsme